Ještě před začátkem videa bych tě rád upozornil, že se FIFA učím, takže pokud hledáš nějakého profi hráče, jdi se podívat třeba na Ericksona nebo na Johnnyho. Ale já se FIFA teprve učím a točím FIFA především pro mladé hráče, kteří se FIFA taky učí a nejsou v ní tak dobrý a nehrají každou víkendovou elitu. Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u 11. dílu ze série From Zero to Hero a dnes si dáme další malý pack opening. Vím, že už je to několikátý pack opening, ale teď mám těch balíčků hodně za tu ligovku, ale ještě předtím, než si otevřeme dnešní balíčky, tak se podíváme na to, na toho Ducureho, kterého jsem přivedl. Takže tady je Ducure, kterého jsem přivedl. Byl fakt jako, že celkově dá se lidi hodně drahý, mám s ním předtím 0 zápasů, jak vidíte, dokončil jsem to včera. No a slabá noha, 3 hvězdy, to není vůbec špatný na to CDM, to, nebo není to dobrý, ale prostě dá se s tím hrát, že úplně v pohodě. Když si podíváme na detaily vlastností, tak rychlost sprintu má s tím stylem, který jsem mu dal já, což je katalyzátor, má 85 rychlost a 77 zrychlení, což je slušný. Střelba, na to, že to je CDM, tak má fakt velice, velice slušnou střelbu a půjde s ním určitě střílet, což s Fredem šlo, takže já doufám, že nahradí Freda i v té ofenzivní části. Dál tady mám přihrávání, tam jsem dal jeden ten boost, má předvídání bude mít 98, centrování bude mít 89, přesnost PK, kdyby někdo viděl, co je PK, já furt nechápu, co je PK, já si myslím, že to je pokutový kop, ale to by nebylo v přihrávání, takže nevím, co je to PK, každopádně to bude mít jenom 56, krátká přihrávka 94 a dlouhá přihrávka 81, faleš jenom 49, což je jeho slabina. A pak tady máme dribbling, který je solidní na CDM-ko, brání skvělý a fyzická síla. To je paráda. Vytrvalost 98, takže tady vydrží běhat 90 minut úplně s přehledem. Vždyť týmu vám nebudu ukazovat, od toho bude jiné video. A teď se podíváme na ty balíčky. Jak si můžeme všimnout, mám tady, já to takhle projedu, abyste to viděli, mám tady jeden tento nicmospec, pak tady mám tenhle 25k pack, myslím, tohle je taky něco podobného jako, já nevím přesně ty ceny, to bude něco jako taky 25k pack, pak tady jsou dvakrát mega balíčky a jeden vzácný mega balíček, pak dva zlatí hráči 81 plus a na závěr prvotřídní balíček smíšených hráčů. A my to otevřeme od těch nejslabších balíčků, takže začneme za tým jumbo balíček s jumbo balíčkem, který vezmeme teď, walkout to nebude. Ani board nečekám a board to nebude. Bude to SOčko francouzský z Boloni, Di Maio. Proč ne, je to aspoň ten vzácný hráč. Je tady Romero. Ten by něco mohl stát, protože z Manchester United. Ano, Romero bude mít nějakou hodnotu, že hodím na transfer list. A ještě tady je Madison, ale ten hodnotu bohužel nemá, takže já se vám pozvu, jak to rozstřídím. Takže v prvním balíčku nebylo nic moc drahého a ještě jsem zapomněl říct, že z tohoto packu bych byl rád, kdyby padl jeden walkout, ale když nepadne, tak se nic nestane, prostě nepadne, jako šance tam není tak velká, ale byl bych rád, kdyby jeden padl, byť tomu úplně nevěřím, potom se nám padl ten Delicht. A mimochodem ten Delicht, když jsem mu prodal v sobotu za 420 tisíc, tak v neděli stál 580 tisíc, jelikož vyšla ta challenge od Younga, takže hned perfect link na něj a už to bylo, no. Dá se nic dělat, my půjdeme na další balíček. Jdeme na to. Další balíček, dáme prvotřídní balíček smíšených hráčů právě teď. Tady opět nečekám asi ani board, uvidíme, zase něco bude. Walkout to každopádně nebude a podle toho kouře ani board, ale já to asi moc nepoznám. Není to board, opět francouzský SOčko a Pavard. 80 rated karta. Kdyby byl z Bernu, tak by už možná něco stál, ale on má ještě kartu ve Stuttgartu. A je tady Dumnet z Newcastle, který má hodnotu okolo 4000. Tak tohle je paráda, nám padl teďko docela drahý borec a já zkontroluji i ceny ostatních, no a následně se vám osud, vidím, že Pavard tady v duplikátech, ale nic nestojí, to samý i tento kamarád, takže za chvíli sám se ozvu jako vždycky. Takže dva balíčky za námi, nepadl nám ani jeden bord, ale to se dalo čekat z těchto balíčků, teď je tady 6 balíčků, z kterých 5 je jakože, nebo 4 jsou fakt slušný, a dva takový docela solidní. A my teď otevřeme tady ten dvojitý update hráče 81+. Možná jich postavím víc, napište mi, jestli je podle vás lepší ty hráče šetřit nebo otvírat, ale v době, kdy vlastně já tohle video vydám, tak tento event už asi nebude, protože to končí myslím zítra nebo pozítří, teď nevím přesně kdy. Každopádně já jdu otevřít tento upgrade, tady by mohl být aspoň ten board. Workout to nebude a vypadá to, že ani board. Je to board, pardon, já nevím. Španělský
He, Učko Moreno, ne. A Aduric, 84 do challenge, úplně super. Kdo tam bude s ním? Lingard, tak to je bezvadný. Lingard se nám moc hodí, jelikož je to použitelný do Squad Battles, kde hrajou s tím B týmem, takže tam se bude určitě moc hodit. Aduric má 83, tak dostal oproti loňsku nějaký downgrade, ale to nevadí, i tak to beru. Odesílám do klubu a máme posledních 5 balíčků, ale pěkných balíčků. Vy si říkáte, že ten prémiový balíček za těch hráčů není dobrý, ale mně z něj už padl teďko ten Delikt, hned potom v tom dalším pack openingu mi tam padl ten chorvatský hráč, nebudu vám říkat kdo, takže se tam podívejte určitě na to video, najdete ho na mém kanále. No a máme tady posledních 5 balíčků a my to načneme právě tím prvním v pořadí, tak tady promícháme balíčky, otvíráme. Prosím, get me board. Bez walkoutu. Nevadí, nevadí. Je to IFK? Není to IFK, já jsem si myslel, že to je IFK, je to no board. Ukrajinsko, to bude ten West Hamu, Jarmolenko, ne? Je to Andriy Jarmolenko, bohužel. Jajajaj, tenhle ten pack opening nezačal úplně podle představ. První 4 balíčky nám nepřinesly téměř nic, teda pokud tady nebude nějaký hráč z premiéry, který by něco stál, ale bohužel je tady jenom hráč, který nic nestojí. Z Wolves, kdyby byl nějakýho kolega, který by něco stál, bylo by to fajn, ale bohužel se nepoštěstilo. A vypadá, že tento balíček teda vyjde pro nás cenově z prodeje hráčů na prázdno, ale tak nevadí. Já říkám, my jsme si to štěstí vyplýtvali na tom Delitovi, takže se tady už se nedá čekat, že na něco padne. Poslední 4 balíčky, tady už by něco mohlo padnout, prosím, let's go, dáme si teď konc jaký balíček, dáme si teď asi jeden megapack, dáme si megapack, pojďme něco dobrýho. Walkoutík to nebude. A je to opět no board. Bohužel, ježíš, to je špatný. Česko, brankář, to bude Pavlenka. Já jsem to přeskočil, takže nevím, jestli to bude Pavlenka. Ale asi by to měl být Pavlenka. A vzhledem k tomu, že to je duplikát, tak by to fakt měl být Pavlenka. Ale jakož Pavlenku myslím, že mám. Jenže bohužel tady z těchto borců nikdo nic nestojí, což je fakt škoda. Já jsem doufal, že tady aspoň něco vyděláme, ale tím to nevypadá, že bychom na tom fakt vydělat nějak měli. Ale tak třeba se to ještě změní. Každopádně nějak nešťastný, kvůli tomu nejsem, jelikož jsem ani neočekával, že by nic zas tak obrovského padlo. Ale přece jen kdyby aspoň něco malýho, tak by se to určitě hodilo. Poslední tři balíčky. Máme tady prvotřídní balíček těch hráčů, megabalíček a vzácný megabalíček. Dáme si megabalíček číslo 2. Opět bez loga EA. Kdyby aspoň ten board padl, a je to aspoň ten board, španělský POčko Carvajal, jo, to je dobrý, a myslím, že to bude prodejný, pokud se nemýlím, nebo mělo by to být prodejný. A Carvajal by z nějakých 5k nejméně, já fakt jako nemám odhad, ale myslím, že takových 5k by Carvajal jít mohl. A je tady ještě Suso a Filipe, takže tento pack je solidní. Musíme ho porovnat, 6000 to vypadá, že půjde, tak to je pěkný board, to se ještě docela dá. Já si ho hodím nahoru a pak ho prodám. Filipe ten hodnotu nemá a Suso taky ne. Teda upřímně čekám ještě něco, i když ten Carvajal jako to je pěkný, ale kdyby tam byl aspoň ten jeden walkout, klidně nějaký šický walkout, klidně Mesuta, ale kdyby tam byl ten walkout, bylo by to fakt mega dobrý. A já věřím, že teď konc nám to z toho prvotřídního balíčku do týkáčů padne. Prosím, dejte mi něco dobrýho. Bez loga EA a dokonce i bez boardu. Španělsko, brankář, Betis, López, Pau López, bohužel. Myslím, že to bude dokonce duplikát, že už nám dokonce i dneska padl, pokud se nevím. Ano, ježiš, těch duplikátů, jejda. To je samý duplikát teďko. Protože ani jeden z těchto hráčů, bohužel, nic stát nebude. A my z tohoto pack openingu možná vyjdeme na prázdno, pokud to teda ten poslední balíček nenapraví. A já věřím tomu, že napraví, já tomu věřím. Mohl by. Poslední pack. Vzácný megabalíček, 30 předmětů vzácných, 30 předmětů zlatých, to znamená, že kolik je tam garantovaných hráčů. No to není, podle mě tak 7 hráčů tam být může, takže tam může být tak 7 třeba rare hráčů aspoň a tady fakt ta šance je obrovská. Tak pojďte. Když to bude inform, tak to beru úplně v klidu. Bohužel to bez walkoutu, takže tento pack opening bude asi bez walkoutu. A bude to s boardem, aspoň ten board. Španělsko, kdyby to bylo LMko, ne, je to brankář a dáň. Proč nám vždycky musí padnout takhle blbej board, a tohle bude myslím zase duplikát, když řeknu, že to bude. Prostě kdyby nám padl někdo, aspoň do něco půjde, ale takovejhle balíček, to prostě ne.
Vidíme, že tady je Medial a Solar, ale jako nic, co by něco stálo, bohužel. Takže já nejspíš těmto záběrům ještě přidám nějaký balíčky, který budu pak točit, až je třeba něco postavím, takže mám ještě, jakoby jsem něco vystřihnu. V tuto chvíli však to končí. Kdybych nic nedotočil, tak se s vámi loučím už teď a u dalšího videa. Čau. Takže čau, mám tady pro vás další tři balíčky a jeden player pick k tomu, který se tak odešleme. To bude ten player pick z top 9 národností. Tam bych čekal už něco dobrýho, aspoň tak 84 rating hráč beru. A my se teď podíváme na tyto balíčky. Takže první balíček je tady. Balíček za těch hráčů, tam fakt nic tak čekat asi ani nejde. Tam když padne 80 plus hráč, tak to beru. Tady fakt nejde nic očekávat. Blokov to samozřejmě nebude. Bord taky ne. A hráč to bude z Ajaxu Neres. Tak to určitě nevím to. Ani nebudu nějak asi hodnotit podle toho, jestli tam bude někdo z Premier League, kdo něco bude stát. Tady Dahoud. Liter za Nonrera je docela slušný. A pak tady už asi není nikdo, kdo by něco stál. Llorente. Llorente má možná hodnotu, to vypadá. Llorente vypadá, že má hodnotu litra. On tak nemá 800 pade. Tady bohužel nic, no. Takže bylo tam pár hráčů, co šlo aspoň za litra, takže jsem je hodil na Transfers a po Pack Openingu se na to podívám. Každopádně jako přichází velice důležitý pack a to je premium balíček za těch hráčů. Bez walkoutu, bohužel. Tohle jsem stavil z Bundesligy z Dortmundu, takže bych byl rád, by něco padlo, je to Kagawa. Je to opět SOZ z japonská Kagawa, no to snad není možné, tady už nám padla asi po třetí, takže se nám vlastně vrátil, já hodil do ligovky a on se nám vrátil. Takže tento pack asi moc vůbec asi to vypadá, že výdělečný nebyl. Vidím, že Ivora přestoupil do Villarealu. Jakož tady má kartičku ve Villarealu, takže zmínil angažma a bohužel tento pack je fakt hrozně bídný. Tady fakt nepadlo nic, ale snad opravdu nic, co by mělo aspoň nějakou malou hodnotu, což je fakt jako škoda. Takže bohužel jsem zjistil, že jsem nenahrával ty poslední dva balíčky, každopádně v tom Electrum balíčku nebyl ani board, bohužel, takže tam nic nepadlo a v tom player picku pak padl tady Devery, bohužel, takže to nebylo nic moc v tom player picku, jak je to denní challenge. Byl tam ještě Bartra, pak tam byl ještě někdo nějaká, jo, ještě tam byl ten Gelson Martins. Já jsem vzal Devery, jelikož ten bude mít nějakou hodnotu, vidím, že jsme tady prodali tyto tři hráče, který jsem tam hodil. Dohromady z nich mám nějakých 2500, což není špatný, což se vždycky hodí. No a tohle by teda bylo všechno, omlouvám se, že jsem to nenahrál, prostě jsem na to zapomněl to zmáčknout, takže se omlouvám a já s vámi loučím, napište mi do komentáře, co padlo vám a u dalšího videa, čau.